get the hell away from this place. Tak, tak, lidi, já vás zdravím a vítám vás u třetího dílu z naší Let's Play série na hru Wolfenstein The New Order, kde jsme posledně skončili tady v tom sanatoriu, kde se BJ Blazkowicz asi po 14 letech od svého úrazu hlavy probudil z komatu a probudil se do světa, který je nejen o 14 let posunutý do budoucnosti, ale zároveň do světa, který ovládají evidentně nacističtí vojáci. Takže bylo to tam pěkně stylově znázorněný v té animaci, jak se ten čas posouval, bylo to moc pěkně udělaný. My jsme tady museli vystřílet všechny nácky, protože náckové se zbláznili, rozhodli se celý tenhle ten ústav vyvraždit. A musíme teďka zachránit Aniu, která tamhle chudák leží u auta, my jsme ji tam nechali posledně ležet, takže nebudeme to protahovat. Rychle tady sezbíráme nějaký věci a jdeme jí pomoct, protože, jak už jste asi správně pochopili, tato žena, která je mimochodem polské národnosti, což ostatně víte podle toho, jak mluvili v tom ústavu, jakým jazykem, tak bude hrát v této hře poměrně důležitou roli. Tak, tady nám přijel takový nějaký obrněný transportér, zajímavý. Je hodně moderní, koukám, že technologie se za těch 14 let vyvinuly oproti tomu, co jsme viděli úplně na začátku hry. Tak nic, ale podíváme se tady ještě, jestli něco náhodou není, ale vypadá to, že tady už asi opravdu není nic. No, náboje tadyhle, vyzbíráme všechno. Vezmeme si naši útočnou pušku, která vypadá hodně, hodně dobře a hodně dobře se s ní střílí. Tak, lékárničko, zdraví ho máme spoustu, tak jdeme pomoct té naší sestřičce, která se o nás starala. USA. I'm sorry, my Polish isn't very good. Are you fit to drive? Where to? Wherever. It's 1960. 1960? Yes. You've stayed with us for 14 years. It's 1960. I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. No. The
The war ain't over. Look at all these Nazis walking around. They won. It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere. What about the U.S.? The USA, they, what's the word? Poddacie. Surrender. He surrendered. Because of you. Boo! Atom bomb. They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Yes. Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight. Oh, no, no, no. More resistance. Everyone is captured. If they live, the Nazis have them. And who can say where they keep them? Tak. Working on behalf of Generalstrasse himself. Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. Jo, to ti budu tak věřit. You have my word on this. To ti budu tak věřit. Každopádně jsme se dozvěděli teda, že rok 1960, že Amerika kapitulovala, nacisti vyhráli válku a BJ tomu jak si nemohu věřit, no. Bylo to dost emotivní, sami jste to viděli, ten příběh vypráví opravdu hodně emotivně se skvělýma jako zahranýma scénama, filmovejma předělama. To je na tomhle té hře právě prostě skvělý, že to není prostě jenom taková čistokrevná střílečka, ale že opravdu se tady vývojáři snažili podat ten příběh hodně filmově a to si myslím, že se jim docela povedlo. Tak, já tady vidím nějaký poklad, nějaký hodinky kapesní, které by se mě líbily do sbírky, berem. Tak, jsme tady zajali tohle nacistu, asi si na něm trošku vybijeme naši zlost. Chudákovi. Tak, co tady s ním provedeme? Tyjo, tady, můj shop. Byl nějaký časopis. Polský. Tady máme nějaký článek, to si určitě přečteme. Nějaký výstřížek z novin. Co se stalo s malevskými sériovým vrahem? Tak, 8. října 1960. Už je tomu téměř 5 let od poslední vraždy, ale lidé přesto nezapomněli na nemilosrdného sériového vraha z tohoto nějakého města. Co přimělo onoho vraha k vraždění nevinných německých mužů a tak promyšlenou a chladnokrevnou brutalitou? Proč jej úřady nezastavili? Zabývali jsme se vyšetřováním i tím, jak tyto vraždy stále děsí místní obyvatele. Takže tady evidentně někdo vzal zákon do svých rukou a prostě vraždil nacisty, okupanty, protože tady jsme na nějakém území okupovaného Polska a německá média, nebo média celkově, noviny, které jsou pod správou určitě německé říše, tak to podala tak, že to byl prostě jenom nějaký sériový vrah, který zabíjel ty Němce, ale jasně, že to byl určitě někdo, kdo se asi nesmířil s tím odbojem, že to byl nějaký, nebo s tou okupací, že to byl někdo z nějakých odbojářů pravděpodobně, kdo ví. To je pěkný. Tady to občas takhle stojí za to si to přečíst, protože to dokresluje krásně ten svět. Tak. Co s tebou? Omrknem to tady. Si tu něco nenajdem. Motorovka. Tak, potřebujeme brýle, potřebujeme benzín. Do you realize who I am? It could serve you well if you stop what you are doing and release me. Ten se snaží z toho nějako dostat, to je jasný. Tak. Understand, you damned lunatic, that I am superior to people like you. Warum hörst du nicht, du Schwachkopf? Už se pomalu začíná vybarvovat. Tak. Tady máme nějaký dopis, to jsme si mohli možná přečíst.
Ještě než se do něj pustíme, tak počkat, máme tady nějaký dopis. Děkuji ti za tvůj dopis. Ale začínám přemýšlet nad otázkou, kterou jsi mě položila při našem posledním setkání. Proč se naše drahá Aňa ještě neprovdala? Ptala ses. Nože domnívám se, že pokládá špatnou otázku. Měla jsi se poslední dobou opravdový, upřímný a důvěrný rozhovor se svojí dcerou? Víš, jak se cítí při tom všem, co se v léčebně odehrává o mužích generála Smrtihlava? A jejich návštěvách kliniky jsme slyšeli jen samé temné zvěsti. Vím, co se tam děje, mé dítě. Aňa se tady včera zastavila s potravinami, o který jsme tě požádali, za které ti děkujeme. Olenka ji nabídla kávu a pár koblih. Zatímco jedla, zkusili jsme si s ní promluvit, jak se jí léčebně daří. Jestli má nějakého přítele, takové normální otázky, ale ona nebyla nikdy moc upovídaná. Co si zamumlala? Můj sluch už není co býval a sklopila zrak, aby se nám nemusela podívat do očí. Vlastně jsem zahledl, jaký přes obličej přelétl temný stín, jakoby posedl nějaký truchlivý duch. Okay. Rozo, co pak nechápeš, že má zlomené srdce po tom všem, co se na tom místě přihodilo, po tom, co se nám všem stalo, opravdu si myslí, že když má duši naplněnou temnotou, tak má čas si hledat manžela? Musíš si s ní promluvit. Naslouchej tomu, co ti říká. Aňa má bojovného ducha. Vím, že i ty ho máš. Pamatuju si na to ještě z tvého dětství. Nemyslíš, že je nejvyšší čas, abyste ty a tvůj manžel zaujali nějaké stanovisko? Moje milá Rozo, už tak dlouho jsem tě neviděl. Prosím, přijď brzy navštívit svoje staroušky, chybíš nám. Tvůj milující otec Roman. Nevím, která to byla ta Róza, jestli to byla někdo, kdo pracoval s tou Aňou v tom blázinci nebo v té léčebně, nevím. PS. Při úklidu podkroví jsem našel tuhle fotku, když jsi byla malá. Říkal jsem si, že by si možná chtěla. OK. PPS. Pošlu tohle dopis po mlíkařovi, aby se vyhnul cenzuře. Pokud mi budeš chtít odepsat, tak to udělej stejně. Je to dobrý kluk. Dobře, tak jo. Tak, tady ještě to asi nemusíme nějak řešit. Dopis jsme si přečetli. Tak, a jdeme teda... Ten kanister, ještě jsem potřeboval nějaký, ne? Nějaký benzín nebo něco, něčeho si někde přečerpat. Du bist ein ganz verdammter Herrenanstaltsinsasse! Ty vole, jak se dostal z té židle? Ty jo, jen se BJ probudí, tak už tady mlátí nácky. Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance! Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand! Okay, I tell you! Damn it! What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald, prison. But you never make it there. Checkpoints everywhere. Looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees! No, готовы, готовы. Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja. Ale nieźle, nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina.
ask for your mercy, Lord, as we make to journey across dark waters. Grant us sound feet and silent breath. Refuge from the storm. Diese Papiere. And safe passage. Mit hungry wolves. Alarm! Take my hand. The road is not safe. You kill the Nazis. Here, I stay with Carl. We wait for you here. Kill everyone. Tak, všechny máme zabít. Wow. Tak jo. Messing with my friends. We haul precious cargo. We have a train to catch. Dobře. Tak, vidíš, k tomu řekl já. Jít střílet nacisty, ano, půjdem. Takže vidíte, tyhle ty dva staří Poláci, ty se toho vůbec jakoby nebojí, prostě zabijete nácky, vůbec nezájem. I už jsou tak dlouho asi okupovaný, že jim je to jedno, že tady prostě vraždíte nácky po tuctech. Tak nic, tady si vememe, koukneme, co tady máme. O, nějaký náboje do odstřelovačky by se mohlo hodit. Co nás tady vlastně čeká, už si to nějak nepamatuju. Ty vole, takový most. Zajímavý. Musím se muset nějak propašovat tam tajně. A koukneme ještě v rychlosti do mapy, tam nic není dobrý. Tak jdeme domů. Vím, že tady bude někde nějaký kanál, kterým se dá projít. Každopádně jako viděli jste sami, že prostě ta hra je vyprávěna nevšedním stylem, opravdu jako, fakt jako film. A hodně jako emotivně zahraný, nebo já nevím, jak to jinak říct, ale prostě má to něco do sebe, prostě tu atmosféru, táhne vás to do toho. Tak, tady máme nějakou chodbu. Tohle vede někam ven. Dobře. Čo, nemáme nějakou... Nemáme. Máme nůž. By se možná mohli použít. Tady někde může být určitě něco schovanýho. Tak, už máme pistoli s tlumičem. Ne, to není s tlumičem. Nebo má to tlumič? A, má to tlumič. Tak ho tam necháme. A jdou se likvidovat nacisti. Tady budeme se asi počínat hodně opatrně, protože já bych to docela rád udělal stealth. Aby jsme nevyvolali zbytečný rozruch. Tak, tyhle dveře otevřít nejdou. Si nedal úplně pozor na to, abych tady zrovna někdo nestál třeba. Tamhle chodí jeden. Jsme se potřebovali dostat někam na střechu. Od nás je někde 5 metrů daleko velitel, kterého bychom potřebovali zlikvidovat. Tichosti. Dobrý. Zkusíme jít nahoru do té budovy a vyčistit to tam. Možná úplně nahoru by se dalo vyšplhat. Fakt ale jako hra je naprosto super a to budu tady chválit tu hru, ale ta hra je fakt jako bezva. Té hře není co vytknout, já si myslím, že ta hra je prostě naprosto skvělá ve všem. Hej, tady člověče, tohle vede někam dolů. Takhle já se nikam nedostanu, leda. Tak to nejdřív potřeba vyčistit v té budově asi, než se někam přesunu dál. A nebo se tady... se tady v tichosti někde propašovat. Tak to byl jeden velitel a ten druhý bude někde na druhé straně. Obávám se. Tak počkej, tak víte co, tak to uděláme tak, že teda to vezmeme horem. Zkusím to tam nějako se proplížit přes ten most, aby možná mohlo jít. Ty, ale pojďte na tu architekturu. To je prostě typická nacistická architektura, tak jak to plánoval ten architekt, teďka nevím, jak se jmenoval, který dělal pro Hitlera. Kurňa, trefím ho, nebo to pokazím? No.
musíme ho v tichosti zlikvidovat. Tak to bylo jen tak. Ještě vůbec nevím, kde kdo může být. Tam je nějaká zbraň na nás připravená. Mě je zajímalo, jaký odborník z německé armády si tady schoval zbraň na střeše. Wow. Berem. Ale tam je ten druhý velitel. Škoda, když ho takhle střelím do hlavy, tak rozbiju okno. Mám takový tušení. Hotovo. Tak, to bychom měli. Ještě venku bude někde chodit minimálně jeden. Ne-li víc. Jich tam může být. Tak, tohle to si taky seberu. Počkej, tady by mohly být nějaký dokumenty? Nebo něco k přečtení třeba, tyjo? By třeba mohlo být. Ale tadyhle něco. Velitelka tábora chystá nový lom. Záhřeb 9. října 1960. Po objevení dalšího ložiska vápence nedaleko chorvatské Bělici nám velitelka Irena Engel z tábora Bělica odhalila své plány na vybudování dalšího těžebního tábora. Vápenec je klíčovým prvkem při výrobě superbetonu, jenž tvoří základní kámen našeho nového světa. Toto nové naleziště nám umožní rychle rozšiřování životního prostředí pro prostoru po celém světě. No, tady vidíte, že opravdu nacisti ovládli celý svět, nejenom Polsko a Evropu, ale i země na východě a země na západě, včetně USA, který teda kapitulovali, protože na ně pustili atomovou bombu. Němci teda dřív, než měli atomovou bombu, asi Američani. Takže to je docela zajímavá analogie s tou skutečnou historií, kde vlastně první atomovou bombu použili Američani proti Japoncům. Zajímavý. Každopádně, možná se to někomu zdá neuvěřitelný, ale Němci opravdu atomovou bombu stavěli, experimentovali s tím, ale nedotáhli ten projekt do konce. Protože... tam na nás blikají už. Se asi k ním vrátíme, ale asi to tady nejdřív prošmejdíme. Každopádně chtěl jsem říct, že to teda Němci nedotáhli do konce přirozeně, protože... nebyli tak daleko, jako třeba byli daleko Američani. Tak, hele, nějaký klobásky, párečky, bereme, napapáme se, konzervy, proč ne? Ohřejeme se u kamínek, venku je tak deštivo, tak se tady klidně můžeme ohřát, pro mě za mě. Chvilku tady můžeme strávit, pokochat se tady tímhle těma kasárnama, nebo co to je. Tak tady máme lékárničku. Docela útulný to tady mají. Takový stanoviště. Nevím, jestli tady někde nejsou někde nějaký schovaný poklady, ale to víte, já jsem takový ten sběratel, já musím prostě všechno prohlídnout, všechno vyzbírat, protože jinak bych nebyl spokojený s tou hrou. A tady by určitě někde mohlo být schovaný nějaký zlato nebo nějaký poklad. Až koukneme do minimapy, hele, tam něco je, něco tadyhle vlevo někde. Tady někde vlevo? To je buď tady, anebo nahoře. To je zajímavý. Tady nic nevidím. Přitom stojím u toho. Někde. Tak jsem tady něco přehlíd? Tak je to nade mnou? Tak musím nahoru? Ukáž. Muselo být tady někde. Mapa! Táborová mapa. Tak to bude asi ono. Ukáž. Tamhle máme poklady. A něco je venku, tamhle. Tak tady v tom baráku už nic není, ale něco bude tamhle dole. To bude někde tadyhle. Tady, že by to bylo? Možná tamhle u té boudy někde. Tak počká, ale tady už je to všechno vyčištěné, všechno jsme to zlikvidovali. Já myslím, že můžeme skočit dolů. Vybrat si tady nějaký, ani náboje nepotřebuju. To je pohoda. Tam už jsme to teda všechno prohlídli. Tady zezadu asi nic nebude. Jo, víte, já zase jsem takový prostě ten člověk, který to tady musí všechno prošmejdit. Takže jestli vás to nebaví, jak se bohužel omlouvám, ale já to asi nehrát nebudu. Tady by něco mohlo někde být. Vzhledem k tomu, že mě tady... tady je, hele, nějaký vejce.
Dobrý, ale ještě něco tady, byly dva otazníčky, tak ještě něco by tu mohlo být. Ho, tady. Berem. A i tu kudlu vemem. Ty jo, ty se tady cvičili asi. Wow. Melounky. Melounek, proč ne? Tu tady je lékárníček, to ani nepotřebuju. Náboje nepotřebuju. Tak momentiček, tady v té budově jsme ještě nebyli, ne? To tam jdeme omrknout. A tady jsou zrovna dveře, kam my se nedostaneme, protože nemáme tu schopnost to páčení těch dveří nebo těch zámků. Tu bychom měli jenom v tom případě, když bychom místo toho starého nechali přežít toho mladého. Tam v té úvodní scéně. Aha, tady, takže já se dovnitř nedostanu do téhle budovy, jo? Hej, tak to je zajímavý, protože já jsem myslel, že se dá dostat, ale ne úplně všude se asi dostat nedá. Takže tady do téhle budovy se nedostanu. Tak doufám, že nebyly nějaký poklady uvnitř. Ale vypadá to, že ne. Já myslím, že ty poklady by měly být rozmístěny tak, abyste se k ním dostali, ať už si vyberete kohokoliv. Takže dobrý. Tak nic, jdeme k těm našim, protože ty tady na to čekají. S brokovnicí tady. Babka se nezdá, tyjo. Ještě určitě pamatuju první světovou, tak proto jsou asi takový. OK. Aha, tyjo, stařenka, jak pěkně ho bacila tou brokovnicí, tyjo, na dálku. Se nezdá. Takže tenhle zem se asi nedostane. Tyto dveře jsou zamčené. Tak já myslím, že to taká to zase projdem trošku v Rambo stylu, ne? Ať tady zbytečně nezdržujem. Nebudem se s tím párat. Zbroj, paráda. Tyjo, těch tam je tolik. A všimáte si, jak mají vylepšenou jako uniformu, jakou mají zbroj? Jo, tam ještě jeden. Nebo tam ten furt pořád žil. Jsou docela jako dobře vybavený. Tak, berem všecko. Ten zvuk, tyjo, ten miluju, prostě jak to vždycky cinkne, když sbíráte nějaký poklady, tyjo. To je super. Tak, tady máme další alternativní cestu, přes kterou se nedostaneme. To je blbý. Já bych hlavně měl hledat, protože tady by zase určitě v každém levelu se nachází ten upgrade na vylepšení zdraví, abyste měli víc zdraví. Ale bohužel nevím, kde to tady je, to už si nepo... ty dveře jsou zamčeny z druhé strany zase. Wow. Hej, to jsme... počkej, my už jsme vlastně asi v pilíři toho mostu velkého, co jsme viděli na pozadí. Lékárničky. Samé lékárničky. Tak můžeme jít nahoru, anebo pojedeme pěšky. On to asi celkem jedno. Náboje si vemu. Granát. Tohle je to nějaký elektromagnetický granát, co jsme ještě pořádně nevyzkoušeli. Tak počkat. To je tak vysoký. Vlastně my vlastně musíme někde chytnout nějaký vlak. Takže to je vlastně nějaký asi železniční most. Lékárničku, jak si je vemu, no ale... Aha. Se dostal ven. Přilba, dobře. Ne, ale nedá se dostat ještě někam vejš? Já myslím, že by se mělo nechat ještě dostat vejš? Kvaš, jak je mapa? Kde to jsem? Tadyhle, jo. Tak počkejte, já zkusím ještě vyjet tím výtahem, protože mi se zdá, že se dá dostat ještě nahoru. Ještě vejš, tam bohužel schodiště nevede. Ty ale prostě to industriální prostředí, mě se to strašně líbí. A prostě ten engine umí tohleto dělat prostě skvěle, tyhle ty prostředí. Já si nemůžu pomoct. To vám prostě žádný jiný engine takhle neudělá pěkně. Aha, tak tady bych zase nepochodil s vypáčením zámku. Tady jsem to mohl ovládat jedině touhletou schopností. Dobře, uvidíme, kam nás to doveze. Durm 1.
Nevím, co je turm v němčině. Hákový kříž, no. Byl asi podlaží, ne? Nebo něco takovýho. Hej, to už jsme ale vejš, než jsme byli s tamtím, ne? S těma schodama. A nebo to je věž jedna, nebo něco takového, nebo pilíř, já nevím. Těžko říct. No, jsem si říkal, že se dostaneme vejš, 100%. Teď se to trošku rozpadá. Takový agregát, hele, ale ta munice do té... Počkej, jak vlastně máme tu odstřelovačku. Ukaž ji. Zajímavá zbraň. No ale to zatím teďka brát nebudem. Stačí nám tohle. A akorát jede vlak. Nerad bych někam spadnul. Tyhle ty německý drony, to není dobrý. Aha, tady je to zamčený. No, tohle to je turm 2, tak to bude asi věž 1, věž 2, nebo něco takového, něco v tom stylu. Třetí podlaží. Aha, tady... No jasně, to jsou, no to jsou ty pilíře toho mostu. Už to chápu. Tak ale počkat. Tadyhle buď můžu skočit dolů asi. Tady máme nějakou ventilačku, aha. Ty tady je takových cestiček. To je člověk, než to prohlídne všechno. Bude nějaký secret nebo něco? Co pak to tady máme? Jo, on tam vede žebřík někam dolů. Já musím asi po tom žebříku, to vypadá. Asi nám nic jiného nezbyde, než jít touhle cestou. Tady někde hopsat dolů, to asi je dost riskantní, když tady nejsou schody. Jo, vlastně ten beton a železo, to je moje oblíbená architektura. Už jenom z tohohle důvodu se mě ta hra hrozně líbí. Tak, dobrý. A, tady to asi můžeme odemknout. A, trošku to vyskratujem. Jo, a tady další výtah. O, oni hnedka o mě vědějí. Jako já si musím najít nějakou skrýš nebo něco. No, přežili ten výbuch toho granátu? Já vůbec třeba nepoužívám to míření přes ty mířidla, ale mě to přijde úplně zbytečný. Ty zbraně jsou docela přesný. Hele, ale tady... Tady jsme byli nebo nebyli? Jo, tamhle dole jsme začínali a tady je nějaká ta brána. Jo, oni, vlastně tam je nějaká brána, kterou musíme otevřít. Čekaj, ale tady už jsem byl, ne? Tady už je otevřená brána. Aha! Jsem, jo, že to jsem zpátky v té druhé věži, aha. Nebo v tom druhém pilíři. Já si nemůžu vzpomenout na jméno toho architekta, jak se jmenoval, co projektoval ty berlínské budovy pro třetí hříši. Nespomenu si teďka. Vím to, jen mám to na jazyku a nemůžu si vzpomenout. Ale vy mě určitě do komentu napíšete, kdo to byl. A slyším někde, už někde běhají. Tak, vyřízeno. Děkuji za zbraň. Jo, teď tady máme zase cestu nějakou. Ježíš, tady se to zase větví do všech stran. A nevím, proč vůbec beru ty lékárničky. Mě sice baví hrozně sbírat ty věci, ale když nejsou vlastně na nic, tak nevím, proč to sbírám. Já tohle vede tam nahoru, kde jsme byli. To tady vyzbíráme aspoň.
A můžeme jít dolů. Přehlídli jsme někde nějaký poklad? Hej, ale v druhé věži jsme něco přehlídli, na druhé straně. Tam něco je. Tam je nějaký otazníček. Hej, a nahoře taky něco jsme přehlídli. Je, jak to se tam musím vrátit? Počkej, já dokážu se tam ještě vrátit? Nebo už je pozdě? Bohužel v této hře to občas funguje tak, že už se někam pak vrátit nejde. Tak moment, kde to jsem? Tady. Tak kde to bylo? To bylo někde nahoře? Jaký to je podlaží? To musí být úplně nahoře. No tam už se nedostanu. No počkat, vlastně po tom žebříku bych se tam měl dostat, ne? Jestli tam teda vyskočím, to je otázka. Přes dveře už se nedostanu, do. Mě neříkejte, že už se tam nejde vrátit. Ty jo, dolů asi skákat nechci. Dobrý. Tak jsem tam něco přehlíd, kurja? Já se musím líp koukat, to je to zase, že prostě nevěnuju pozornost tomu, co kde tady... koukám, kochám se prostředím a nekochám se tím, kde jsou poklady. Jsem v té vejšce, kde mám být? Jo, a je to na druhé straně, v té druhé, v tom druhém pilíři někde. Já můžu se v každé místnosti koukat... Koukat na to. Na mapu. Tak co jsem kde přehlíd? Tady vpravo? No jo, upgrade. No tak ještě, že jsem se vrátil. Mám zase o 10% možnost navýšit si zdraví. To je paráda. To se jako hodí. DJ, to ještě, že se zachytil teda. To je dobrý, jdeme dolů. Jo, tady někde vedle nějaká cesta dolů, ale ještě se... Tadyhle ještě bylo někde dole něco. Byl asi úplně na začátku, ne? No a tam se ještě tak potom mrkneme. No, tady mají samý stráže, tyjo. Nějaká kotelna nebo něco. Já nepotřebuji náboje. No, berem. Jo, tady ta zbraně je neskutečně přesná. Dobrý. To je jak nějaký bunkru, tyjo, pomalu. To vede někam dolů. Co je tady? Tady to taky vede někam dolů. Jo, tady to bych asi přišel, kdybych šel tou druhou cestou. Přes ty zámky. No to už jsem zase zpátky. Tam ne, tam dolů se nedá jít. No jo, tak to vememe teda tadyhle dolů, no. Ať už tady je cokoliv. A, tady je asi někde velitel. Ale kde může být? Tamhle je voják. No s tím tlumičem ta zbraně jako... A tady jsou nějaký kanály ještě, nebo větrací šachty. Čiže to se zdaluju? Ne, přibližu. To signálu. To tady potom ještě pořádně prohlídnem, protože tady zase takových různých šachet, kde můžeme něco schovanýho. Ale není to on? Ne, to je nějaký voják. Tady budeme pěkně likvidovat v klídečku. Tam něco je, nějaký vypínač. A nechám tu lékárničku na pokoji. Nemůže pořád BJ... Hele, tady je. Nemůže ten BJ pořád to, ne, brát ty steroidy a nevím, co tam může být, ještě nějaký morfium. Nějak by si vypěstuje závislost na těch lékárničkách za chvíli.
To zase nemůžeme ho takhle nutit furt sbírat lékárničky. Bez tak byl poslední. No nic, vytáhneme si nějakou pořádnou zbraň. Teď už posily nepřijdou. Ještě někde někdo. Kurňa, kde je? Nevidím, jsem slepý. Hele, tady máme něco. Co to je za auto? To je jak nějaká Lada nebo něco, ne? Myslíte, že by i v nacistické říši byly takovýhle auta? To asi ne. Tam je nějaký novinový článek. On je někde nade mnou určitě. Rychlé tasení. OK, takže máme zvednout nějakou plošinu, ty jaký počítače. Databank C13. Zvláštní, že to mají napsat anglicky. I když je to německý výrobek určitě nějaký. Možná to okopírovali. Kdo ví, zase lékárnička, kurňa. Tak počkej, si přečteme ten novinový článek. Paříž bude očištěna od nežádoucích. Šíří se zvěsti o nové kampani, kterou spustila tajná pařížská policie. Naše zdroje naznačují, že policie se pokouší město chránit od takzvaných nežádoucích homosexuálů. Lidí s neárijským vzhledem, duševně chorých. Seznam těchto osob je dlouhý. Muži, ženy i děti jsou unášeni ze svých domovů, aby je už nikdy nikdo nespatřil. Nikdo není před těmi šílenými psy v bezpečí. Řekl jeden anonymní občan, kterému se podařilo vyhnout nacistickým rasovým čistkám. Utečte, dokud můžete. Hej, to je docela zajímavý, že takovýhle článek tady zrovna, který jakoby kritizuje, v podstatě jsem si to pochopil dobře, kritizuje tu německou správu těch států, které okupují, že to tady takhle mají, jo, takovýhle tom článek. Cílo, takový rentgen. Wow, tyjo. Oni tady provádějí na tom kontrolním stanovišti asi rentgeny přijíždějících a odjíždějících vozidel, to vypadá. Ale nevím, co to tam je v tom, tyjo. To je nějaký divný, no. Co to převáží ten nákladák? To je hodně divný. Zajímavý. Necháme se překvapit. Třeba to někde otevřeme a uvidíme, co v tom bylo. Tak, ale počkat, já teda potřebuju... Co tady udělat? Já potřebuji zvednout tu plošinu a tu udělám... Nějakým spínačem. Co to tady je? Jo, to je nůž, aha. Ale nepotřebuju. Hey, Donna. How about we go for a spin? Okay. Back to work. Zpátky, dobrá. Si tady trošku BG zablbnul. Já jsem říkal, že tahle ta hra se úplně nebere vážně, ale tohle to jsem ani nevěděl, že tady je, tyjo, snad. Hrál jsem to třikrát, nikdy jsem si toho nevšiml. No to mě podržte, tyjo. Takovýhle srandičky si tady vývojáři připravili. Dobře, tak počkat, tady máme ty tunely a tady můžeme asi Ne, to je výtah nějaký. A tady bufu chodí dokola jak idiot, ale... Tady může být ještě někde něco schovaného. Jo, tadyhle ten tunel jsme ještě neprozkoumali. To vede někam. Do nějakých kanálů, kdo ví. Zase hromady lékárniček, tyhle těch lékárniček tady je. A toto hrajou na druhou nejtěžší obtížnost, která tam je k dispozici. Ovšem tady už to vypadá. Zajímavý věc. Vůbec nikam jsem se dostal, to nikam nevede. Jsem slepej. To nikam nevede. Nepřehlídnul jsem nějaký tunel nebo něco, nějakou šachtu. To je divný. To potrubí se nedá vyskočit. No nic, tak se vrátíme zpátky. Takže máme něco na minimapě vyznačeného. Kde já to jsem? Tadyhle, jo. Tam něco bylo, ještě tam nějaký otazník byl. Tak to prohlídnem. Samý lékárničky. Tak počkat, tady někde za mnou to je. Tadyhle, hele, něco bude. V těch přihrádkách. Další enigma. Dobrý. Tak, tady jinak něco na těch počítačích asi ne. Tak to tadyhle zkusíme vyšplhat nahoru. Čili tam je to... Ne, tam je nějaká munice jenom v té skříni. Tak.
momentíček tady. To tady je udělaný. Jo, a nemám žádný granáty. Tady máme nějaký dveře, které jsou uzamčené. Jo, a tady je asi možnost... možnost tu plošinu zvednout. To je ten nákladák, který jsme rentgenovali tam, nebo ten, který tam byl ten rentgen vidět. Tyjo, tam dole pod tím by něco mohlo být schovaného určitě. Tyjo, tam je další ten, další voják. Počkejte, to tam ještě vlítnu omrknu. Kudy jsem se tam dostal, tadyhle tudy. Jestli tam náhodou není něco pod tím schovaného. Tak tohle to se hodí. Tak proto jenom tady něco schovaného bylo. Ne, že ne. Čekám, kam vedou tam ty dveře? Tam, dá se tam dostat? No ne, to nevyskočíš, BJ, tohleto. No, teda. No, to vede sem vlastně. Tak nic. Já se omlouvám, lidi, dneska to je takový nějaký pohodový. Nic, vyšplháme se nahoru teda, téhle si ještě. Co to je? Hele, náboje do odstřelovačky. Těch asi nikdy nebude dost. Těch tady tolik není. Tak, téhle si teda se vrátíme zpátky. Ale tam jsem někde přehlídnul nějaký poklad, já se k němu musím vrátit někde, jestli najdu někde cestu, kudy se tam vrátit. Jo, tam dole jsme byli. Ty, ještě tam teče voda. Kurňa, tam jich nějak moc. Zrovna akorát nabíjel. Takže smůla. Jo, tam dole jsme byli. Tady nic není. Prázdná bedna? Tyjo, tak to... Tak, kde jsem? Se tady vůbec v tom neorientuju. Aha, tamhle dole. Ale co je tohle, tadyhle, kde to jsem, kurňa? Jo, já si teďka vylezu ven. Aha, dobrý. To by mohlo být. Vylezu hnedka naproti. Tak to ještě tam musím omrknout. Dobrý. To se nedá rozbít? Ne. Škoda. A dobrý, ty už tam najeli, ale tadyhle jsem teda musel nechat nějaký poklad, nebo co to tam bylo. Tam něco bylo někde. Teď tam mám ten otazníček. Tadyhle někde za zdí. Enigma. Tak ještě naposled kouknu, dobrý, všechno jsme tam vybrali. Tak jo, tak jdeme. Tak kam pak se poděli ty naši starouškové? Tady. OK, takže zase práce pro nás. Musíme to tady nějakou trošku polikvidovat. No tam jako chodí stráže, tady stojí auto prostě ozbrojený. Já tady v pohodě si tady chodím. A nikdo si toho nevšimne? Tohle mě asi úplně nevíde jako projít stealth. Ale zkusit to můžu. Co bych pro vás neudělal? Je dost daleko ten velitel, 59 metrů. Vám, že nezburcoval poplach teďka. Tak si vykřiknul. Tak, kde je kdo? Támhle někdo chodí dole. Támhle je někdo nahoře. Dobrý, ten je mrtvej. Já myslím, že oni hlavně nesmí vystřelit. Jinak dokud nevystřelej, tak je to v pohodě. I když se splašej, tak je to dobrý. Tak, v tichosti to tady nějako prošmejdím.
Jako někdy to je dobrý prostě jen tak si chodit prostě stealth. Přijdu si to zavěš. To je nějaký sci-fi. Bude asi v tom baráku to vypadá. A možná bychom mohli zkusit buď to vzít někde střechou, tam bude určitě nějaký poklon. A nebo tam prostě normálně naklusat někde dveřma. Hele, tady žebřík. Tam určitě někde bude, no. Že ale by tady nestál nějaký voják někde. Tady je hlídku, ale. Tak kde je? Je někde blízko určitě. Ale nepotřebujeme teďka. Tamhle chodí. Tak, fajn. Co to je, probo? Zastěra. Heinrich. Heinrich mama. No, občas se tady jde na takový vtipný věci, no. Počkej. Slyším psa někde. Promiň pejsku, ale ty už máš stejně do psa dost daleko. Ty už jsi spíš takový robokop. Tak, hotovo. To bychom měli. Hele, granát, ten si vemu. Všechno to tady zase prošmejdíme rychlosti. My jsme tady něco nevynechali. Nějaký poklad třeba. Granáty beru. Lékárničky, dobře, no tak. Vemu si je, když už tady jsou teda. Když je nepotřebuju. Enigma, paráda. Teda ale bordel tady mají pěkný, to tady na to teda nějak moc nedohlížej, koukám. Tak, jsme tady v téhle budově a někde naproti ještě nějaká budova, kde ještě něco schovanýho. Tak počkat, to tam ještě omrknu. No, už nepotřebuju. Ale žádný, že by tady byl nějaký článek někde pověšený, to ne, jsem neviděl. Ještě tady někdo chodí někde? Tady nějaká brána. Já si taky nejsem úplně jistý, jestli na té mapě se zobrazují úplně všechny poklady, nebo ne. Přijde, že jenom některý se tam zobrazovali. Mám taky tušení, že kolikrát se mi stalo, že jsem to vyzbíral jakoby a stejně jsem nesebral všechno. Lékárnička v záchodě? Dobře. Přilbu nepotřebuji. Dobře. Tak. Tak v tamhle tom baráku, že by teda byl nějaký ten poklad. To ono? No, je to ono. Že to bude někde uvnitř a tam se nedostanu. Co se otevírá z druhé strany? Lékárničku nepotřebuju, tohle si tady necháme. Ale tady. No jo, ale tohle to nerozbiju. To ne, no. Na to budu potřebovat jinou zbraň. Tak počkat. Tak jdeme k těm našim tady. Dobře, dobře. O, dvaj. Takže to bylo v tom nákladě. No, tak to si s ním budeme muset trošku pohrát. Ty zvuky trošku připomínají R2D2 ze Star Wars. Čá, jsi vlastně mohl vzít tamhle tu zbraň nahoře. Dobrý. To jsem trošku podcenil. Kurně, já nemám... To jsem zahrál blbě tohle. Jsem neměl munici do prčic. No nic. Na podruhý se to určitě povede. Jestli se nám to načte.
Tak ještě jedno. Tak první smrt, no, ve třetím díle. Tak počkej, počkej, počkej. Ten je mrtvej. A zbyl z nich jenom šrot. Tak, tohle to si teďka vemu, protože jestli mě paměť neklame, tak teďka to můžeme použít k otevření tohodle. Aha, počkej, já nechci odhazovat nože, já se toho chci zbavit. O, velká lékárnička. Další poklad. Nějaká munice, zbraně, granáty nepotřebuju. Dobře. Aha, nejde otevřít? Já myslím, že to půjde otevřít. Z druhé strany. Má nějaký model, ne? Vypadá nějaký model nějakého letadílka. No počkej, já se tady zatáhnu za nějakou pak. Jo, tadyhle jsou vypínač. Dobrý. Tak tady můžeme pozbírat šrot. Použít ho jako vlastní brnění nebo vlastní armor. Dobrý. To se mi na té hře hrozně líbí, jako takhle můžete prostě i z těch padlých nepřátel zničených můžete sbírat věci. Tak já to tady ještě dobrý. Já tady už nic nevidím, takže všechno máme se sbíraný. Což vlastně bych zjistil tady. Enigmy mám, dopisy mám, jeden poklad mě chybí. A výtvarný umění, nevím, co ti myslej, to možná ještě... jeden upgrade ještě. To kde by to ještě mohlo být, pro boha? My tady odsud už mě asi odvezou. To by mě docela zajímalo teda. Jeden upgrade na to, na... No tak to mě teda mrzí, to bych tady rád našel. To bych tady teda rád našel, kde to mohlo být? Už to mohlo být buchví kde. I v místech, kam už se nedostanu. Tak to je blbý, no, že jsme teda přehlídli někde něco. I tady se nedá do té budovy prostě vlíst, tam jsou tři dveře a otevřeny jenom jedny. Musel být něco někde tady, to není možné. Může být někde něco v nějaké skřínce? Ono jako, vám to přijde možná zbytečný to hledat, ale zrovna ty upgradey toho zdraví jsou docela jako... Důležitý, nebo ne důležitý, ale hoděj se. To je škoda, tady teda asi nic nenajdem a zpátky už se vrátit nemůžu tam k těm věžím. Mám takový tušení. Hleda, že by něco bylo takhle někde hozenýho ještě, kde jsem to pořádně neprohlíd. To je jediná možnost. A tadyhle něco, že by bylo někde... To asi ne. No jo, tam už se to zavřelo, no. Zpátky už se nedostanu. A že by bylo někde něco v nějaké bedně, to asi ne. No tak jedám, kde prostě nebudeme mít. Ne. Ale musím prostě líp hledat, nedá se nic dělat. Protože... Bez toho to zkrátka nepůjde. Bez toho hledání. Já bych si rád pak jakoby to zdraví fakt jako udržel na co nejvyšší hodnotě. Zatím mám 120, to je ještě málo. Tak počkej, kde je ta naše stařenka, která nás tady převáží. Tak jo, tak máme nastoupil se zpátky do auta, jo. Dobře. Anya, you and me. On a train to Berlin.
you're just another Nazi cherub went for coffee in the middle of the night. Mají docela dobrou osobní ochranku. Není přátelé, ale vzhledem k tomu, že točím už přes hodinu, tak se nedá nic dělat, budu to muset ukončit. Končili jsme tady ve vlaku, jedeme do Berlína, do Jámy Lvové, ku podivu, teda když Němci ovládají celou zeměkouli, asi pravděpodobně, tak asi není úplně dobrý nápad jezdit do Berlína, kde je vlastně hlavní centrum nacistické říše, ale co nám zbývá, evidentně tam vězně nějaký přeživší odbojáře, co jsme se dozvěděli od toho nacisty, kterého jsme v dnešním díle na začátku rozřezali, chudák. Takže dobrý, já jsem rád, že jsme to tady nějak posunuli v této hře dál, doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, určitě dejte like, případně zanechte komentář pod videem, no a já se budu těšit zase někdy u dalšího dílu. Nebudu říkat pozítří, tam bohužel tady u této série to třeba nebudu takhle stíhat, že bych ty díly vydával nějak pravidelně po těch dvou dnech, ale budu se snažit vám ty díly přinášet co nejčastěji. Takže přátelé, ode mě je to pro dnešek všechno a budeme pokračovat příště, mějte se hezky a čau.